Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 48. Je nadepsána rovnice a nerovnice. Na úvodním žlutém rámečku se nejdříve seznámíme s rovnicemi. Rovnice je matematický útvar, v němž se vedle čísel vyskytuje i takzvaná neznámá, která se má vypočítat, aby platila rovnost. Například, 6 plus x rovná se 10, řešení x rovná se 4. No tak tohle je hodně stručné, možná, že to někdo chápe, možná, že ne. My se tady podíváme na tu animaci, matematický výpočet rovnic. Tak jdeme na to, na jakou rovnici. x minus 6 rovná se 10. Tak, zamodřila se nám ta původní věta, co už jsme četli, neznámá je x. Vlevo odrovná se levá strana rovnice, vpravo pravá strana rovnice. Hm? A jak budeme počítat? když ke každé ze stran rovnice přičteme totéž číslo, řešení rovnice se nezmění. Přičteme stejné číslo, čili abychom tohle dostali pryč, a tady byla samotná x, samotné x, přičteme šestku. Tak, jak to uděláme? Nalevo plus šest, napravo plus šest, Tady minus 6 plus 6 rovná se 0, a máme tam samostatné x. A napravo 10 plus 6 rovná se 16. No a rovnice je vyřešená. Teď bychom si ještě měli ověřit. Ano, zkouška správnosti. Takže máme nějakou rovnici. Do té dosadíme. To, co jsme vypočítali, takže za x dáme 16, no a obě dvě strany rovnice vypočítáme 16 minus 6 rovná se 10 a na druhé straně také 10. 10 rovná se 10, takže jsme počítali správně. Další rovnice. x plus 6 rovná se 10. Když od každé ze stran rovnice odečteme totéž číslo, řešení rovnice se nezmění. Takže kvůli Plus 6, tam dáme minus 6, ale na obě strany, aby se to nezměnilo. Tak, co se stane? Tady plus 6 minus 6 rovná se 0. Ano. A už tady máme samostatné x a 10 minus 6 rovná se 4. No a výsledek x rovná se 4. A zase by to chtělo asi zkoušku správnosti, takže si vezmeme rovnici, dosadíme za neznámou to, co jsme vypočítali, no a každou stranu rovnice vypočítáme zvlášť, 4 plus 6 rovná se 10, 10, 10 rovná se 10, počítali jsme správně. No a bude tady ještě nějaká rovnice, Jo, na dělení. Takže x děleno 6 je rovná se 12. Když každou ze stran rovnice vynásobíme stejným číslem různým od nuly, řešení rovnice se nezmění. Takže tady je děleno 6, vynásobíme 6, no a na obou stranách tady se nám x osamostatní děleno 6x6 6, rovná se x tady, takhle. No a 12x6 rovná se 72. Počítali jsme správně, to se hnedka přesvědčíme zkouškou správnosti. Takže do rovnice x děleno 6 rovná se 12, dosadíme 72 za x, 72 děleno 6 rovná se 12, 72 ano. Takže 12 rovná se 12, počítali jsme správně. No a ještě by tu možná mohla být jedna rovnice na ukázku x krát 6 rovná se 12. Když každou ze stran rovnice vydělíme stejným číslem různým od nuly, řešení rovnice se nezmění. Takže tady vydělíme 6 obě dvě strany. Co se stane na levé straně? Když to vydělíme 6, zůstane nám tam samostatné x. No a pravou stranu dopočítáme, 12 děleno 6 je rovná se 2, vypočítali jsme, že x rovná se 2 a vždycky bude zkouška správnosti, takže do rovnice x krát 6 rovná se 12, dosadíme za x dvojku, no a počítáme 2 krát 6, což je 12, na druhé straně na pravé je 12, 12 rovná se 12, počítali jsme dobře. Takže jsme si ukázali, čtyři rovnice, jedno na sčítání, na odčítání, na dělení a na násobení, no a vy se puste do následujícího cvičení a můžete si to všechno ověřit, jak jste to pochopili.